Ok, já vás zdravím dnešního raniska. Tady máme Brawl Stars. Wow. To jste nečekali, že? Protože já taky ne. Ale lidi. No a věc, konečně. Asi budu dát openingy, protože já mám se strašně štěstí na Brawlery. A za chvilku budu mít Dynamika taky. Jo, dokonalý. Ale podívejte, co jsem dostal. Dostal jsem Rosu, kterou určitě si vyzkouším, a dostal jsem Piper, která prostě, nevím, je epická, ale radši Franka bych teda měl. Taky vyzkouším to nejdřív za Rosu, protože Rosa, s tou už jsem jednou hrála, byla hodně dobrá. Mně přijde, že Rosa je jedna z těch nejvíc OP. O ne, ne, ten robot tam jde spawnlý. A doprčíc. Ho, dobrý, huf. Ještě, já musím se oživit. Já bych si klidně to robot jako vzal na starost, jo. Tady je Leon, tak to má trošku strach. Tady Leon je docela OP. O, umírající Leon. Tak to mě mrzí. Ne. Ne, já jsem tak strašně dead. Já to mám takový štěstí, já to nechápu. A tady si rip Leon. Jak si toho robota? Nebo jako ty tři spíš z něho ty power cuby, nebo jak jsem říkal. Ne, ne, já šel k tomu zbýt, co jsem takový byl. No tak aspoň jako budu mít něčím na robota, jo, ale teď se na mě zase nalepí ten blbec, Leon. No, to je skvělý, ten Leon už má ty směrny. Tam je ten. Rico. Na Rika bych si klidně dovolil. Klidně na toho Leona, jo, ten Leon. Yes! Leon je down. Díky týhletý. Ale já už jak se jmenuje. A doprčit, spíš od robota. Počkej, tam to se jmenuje ta Tara. No tak asi nechci zrovna nalákat na sebe toho bota. Nebo robota, nevím, jestli jsem mám přijat bot, nebo robot. Pane bože. Sakra, tohle Karel mě štve, ale. No aha, tak toho zabiju 100%. O, pojď. Tak jo. Proč? Proč to udál? Ano, bojovat díl. I tu Rosu bych zkoušel do ranku 4 asi nějak. Vidíme třeba ještě na konci, otevřeme jeden Brawl Box. A nebo bych si to šetřil na opening. Je tady Dynamike, ten teda proti mě seriózně nemá žádnou šanci, pokud je tak blízko mě. Ten jim ale jestli rychlejší Rosa, oh shit. Ten jim jestli rychlejší Rosa, anebo El Primo, ale myslím, že El Primo, takže El Primo by měl být jakoby lepší než Rosa, akorát, že Rosa prostě tam je nepřijde, že má větší, tam je nepřijde, že má velký damage, jo, ale ta prostě ty healy, to všechno, to je Franky! Chybrtej. Když už mám 9. Neřekl 9. Když mám, a tady mám 10 krásných. Tak tohle Rosa si na mě nemá co dovolovat. Tak ne, jde na Majko, neber to. Kde ten blbec? To je Rosa, nedělej to. Ježiši, tak dobře, no. Ne, počkej, já si chci tady dohýlovat, jo. Prosím, že ten robot je blíž u toho Dynamika. Byl jsem. Je ten čulin. Já jsem ztratil, já jsem takový. Ten robot mi řekne kde, jo? Ajajaj. Ondra Vlčíček se jmenuje.
To je Ondra Vlčiček. Lol. Ok, on má jen 4, takže já... Ne, ale já k němu nechci dobíhat, když tam u sebe toho robota, mě strašně štve. Au, kamu. A asi, já je v pitli, já je v pitli. Ten robot to bude dodal. Nebo já ho dodám. Tyl se 13 párok klubama, tolik HP, to je dokonalý. Hej, dobře, já myslím, že asi tohle tady nějak tak stačilo za rosu. Okej, teď zkusíme teda Piper. Piper, za to jsem hrál docela dost, protože prostě Piper je epická, jo. Ale Frank jako, radši Franka bych chtěl. Ještě jak Piper mi spadla včera a Rosa mi spadla dneska ráno. Jo, ale to je úplně na nic tady to rozmístění těch boxů. Piper je nevýhoda, že čím blíž je, tak tím mým bírá. A tam je Rosa, na to se nechci dovolovat. Možná tak na dálku. No vlastně, já jsem takový vůl. Kámo, běž si ještě pro tenhle box, ano, skvělý. Ty si dá stranu, ne? Tady je bůl, na to si už vůbec nechci dovolat. A tady je tahle svině a to jsou vlastně mrtvý. A jasně, dva tanky jdou proti sobě. A je to v pytli, no. Oh. Jak to? To se tak strašně vyhýba. Ježiš, já jsem takový vůl. Ne! Ne, myslím, že mě nebude stačit. A potom jsem si uvědomil, že ta Piper moc pomalá. Na to, abych utekl se. Ach jaj. Ok, jdeme dál. Ty vole, Rosa, jasně. Sipni. Ne. Proč ty Rosy se mi tady musí pobíjat, tak strašně nemám rád. O, díky Dynamikovi teď můžu. Ne, tady ten bot. No tak to se... No tak ať ten bot jde doprčit. Já tady beru jeden power cube, popadám odsaď. Oh. Pane, mám odsaď, bugs, čus. No a ty vole, to jsem mrtvý. Pane bože. Ne, dynamiku, ať to ani nenapadne. Lidi, vy nevíte, jaký mám štěstí. Je tady Brok, No, já jsem mrtvý. Ne, oh. Pane bože, ne. Co to je za... Lidi, já to nechápu. Já seriózně mám štěstí. Já to nechápu, já myslím, že mě štěstí upustilo, ale najednou tady prostě mám Piper, mám Rosu. No, tak ten schytal. Ty vole, Dynamik, a to jsem vprili. Oh, Dynamiku, nechtěl bych kamu. No, ty vole. Ježíš, jasně. Já jsem nešel na blízko, já jsem takový vůl. Kele. Yes. 4 poárky plus, krása. Který je Riko, jo? Na to bych si teoreticky mohl dovolit, když ho dám na 2 rány. Ty, ale ten box nechci rozbíjet z dálky, to mi tak strašně vadí. Ty vole, ne, Karle, když ty víš, že mě rozbíjíš tak rychle. Ty vole, má málo. Ty vůl. Ne, Karle. Ježíši, jak šle pro ty dobrou boxy jenom komu. Kamu, ne, klídek, ty vole. Klídek, ty vole. Ježíš, jsem takový vůl. Ok, no. Rip. Já si dám ještě jednou.
To má víc jak 10 minut to video, takže se nějak musím sestříhat. Jdeme. Ready go. Boom. Boom. No a tam je Tara. Jo, pojď se točit do kolečka, hezky. Kamarádi. A zase dynamit. Ne, já potřebuji zabít to šulna. Kde seš, kámo? Ty umřeš. Ok, tady další dynamik, ten na mě trošku dosáhne, ale... Au, ne. Dynamiku, plese. Plese. Ne, kamo ty se ještě dej, co, wow. Jak jsem ho teď krásně hitl. O, nechtěl bych. Ok, jdeme dál. Tak tady nikdo není. O, Rosa sedmičková, VS, bot, robot, mě je to úplně jedno. Ne, tak ty proto nejdeš. No tak šla, no. No jasně, ohýluj si tam, já za tebou dál nepůjdu. To je 9000 HP má, ach jo. Tady je Nitan šestková, okej, tu si rád. Ježiš, zase ta Rosa má toho robota. A počkat, že by... On je v řití, to nestíhá. A pokud to stihne, tak je mrtvá, protože já tam jdu. Ne, Nito! Okej, to by pro dnešní video bylo všechno. Uvidíme se u dalšího videa a čus.